prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. Bobe, letíme. No jo, Bobku, letíme. Už je ráno raníčko a sluníčko svítí jako zlatý pavouček na stříbrné niti. Podej mi plynovou masku. Promiň, Bobe. Pomoc, Bobe! Nešil, Bobku. Hele, co to? Ufoni! My nejsme žádný ufouni, nebo co? My jsme králíci. Z klobouku přeci. Uličníci, a proč nejste ve škole? Prosím, my do školy ještě nechodíme. Nevidíte tam náš klobouk, prosím vás? Není tam. Adema, lidi vyhazujou jenom jídlo. Teda, já mám zrovna takovej hlad. Hele, Bobku, mrkev na celý život. No, nebojte se, milánkové, co byste rádi? No, přece támhle tu mrkev, ale může být i menší. To číslo nestraťte, milánkové. Děkujeme, šerife. Člověče, Bobku, tady zabloudíme? Jen klid, kormidelníku. Já tě budu navigovat. Bobe, ta je snad nafukovací. Máš pravdu, Bobe. Bazar, bazar. Hledá se zákazník s pořadovým číslem 13. To je naše číslo. Už po nás jdou. Musíme se ztratit. Hele, mámo, koukni. Bude se našemu Lojzíkovi líbit? Jouvaj, mámo, ten králík je snad úplně živej. Pořadovým číslem 13. Jako ředitel tohoto supermarketu vám ze srdce blahopřeji k výhře. Jste naši 100 000 návštěvníci. Tady vám předávám malou pozornost, je to elektrická pračka. Bejt bohatý je hrozně namáhavý, Bobku. Za to si můžeme každý den vyprat náš klobouk. Viď, Bobe, náš klobouk, Bobku. Nebuď smutnej, Bobku. No co? Vyměníme pračku za mrkev a aspoň si smrsnem. Chlapci, za takovou pračku vám dám celý klobouk mrkví. Bobe, ty jsou macatý a sladoučky. A
jsou v našem klobouku. Ty náš kloboučku milovaný, mrkvičkama lemovaný. Tiše v podpalubí. Už bylo na čase.